Takže jako předpověď na Game Changer, já teda přeju hodně Davidovi Kozmovi, já jsem hodně trénu a hodně ufaním Radouškr, mě se líbí hrozně technicky, jakoby zápasově se líbí hrozně Radouškr. Takže moc to přeju klukům, Slovákům a Čechům, ale myslím si, nebo bude to velice, velice zajímavý, jako těžký a zajímavý. Jo, hele, za mě je to hrozně těžký teď v prvním kole určit vítěze, protože ty kluci dál budou se prát s váhou, budou stoprocentně nastupovat zranění. Nemyslím si, že by někdo před finále odmítnul jít do zápasu, který mu může změnit život a řekl, že má, já nevím, zraněné koleno a vypadne z toho, takže tam budou rozhodovat i tyhle ty věci. V prvním kole asi David je teď největší favorit a Bojan Veličkovič za mě. Tak já si myslím, že ten Game Changer, jak je teďka poskládaný, tak za mě největší favorit, tady domácí růžový panter Kozma. A jestli mám zmínit... Já jsem skoro přesvědčený, že pokud se mu budou vyhýbat zranění, takže tenhle ten Game Changer vyhraje. A pokud mám zmínit kluky, kteří si myslím, že ho nejvíc ohrozej, tak by to asi byl Apollo, se kterým už jednou zápasil, ten zápas byl velice vyrovnaný, takže to si myslím, že bude jeho největší hrozba v tom Game Changeru a další, druhá největší hrozba zejde ze zítřejšího zápasu mezi Pirátem a Lahorem. Takže z těchto těch tří frajerů, podle toho, kdo postoupí dál, si myslím, že bude Kozmova největší hrozba, ale za mě jasný vítěz.